potím tady karamel, potím se tady, potím se tady, potím se tady. No nazdar kurňa, my vás zdravíme u tohoto nového videa, nového začátku, jak jste si mohli všimnout z názvu videa a co to pro vás znamená. Pro vás diváky, fanoušky, odběratele, samozřejmě vlastníci toho nejlepšího píšáckého merče, jo, červeného, malovaného, jo, tady samozřejmě a tady samozřejmě. V popisku videa, takže samozřejmě si zakup i merch, jo, a co to tedy ten nový začátek pro vás znamená? Znamená to pro vás to, že se budou otvírat nové série, nové možnosti, nové vymoženosti a nové příběhy. A to, dámy a pánové, díky vám, díky vaší sledovanosti, díky vaší podpoře, jak mě podporujete, ať už kupujete merch, ať už lajkujete videa, nebo právě píšeš nějaký hezký komentář, jo, takže hezky si to tam napíš, jo, něco hezkého, klidně, když budeš chtít. Tímto videem jsem pro vás přišel z důvodu toho, že hledáme herce na natáčení. Chceš se stát právě ty hercem našeho natáčení, našich roleplayů, chceš mít nějakou roli, přímo ty, ano, mluvím na tebe, že jestli ty budeš chtít hrát v nějakém roleplay, chceš být nějakým hercem, máš třeba dobrý mikrofon, máš dobré vyjadřovací vlastnosti, máš celkem dobrý počítač, jsi dochvilný. Pokud, dámy a pánové, máte zájem se stát hercem, tak budeme otvírat nábor herců. Každopádně zájemci o herectví mi napište tady na tenhle e-mail, který vidíte právě na obrazovce. Tam mi prosím vás napište do předmětu, že se chcete stát hercem. Napište mi tam něco o vás, ať se týče vašeho jména, jaký máte třeba vybavení, jaký máte zkušenosti, jestli třeba máte nebo nemáte zkušenosti, kolik je vám let, jo, jak se na to cítíte, jestli byste měli zájem. Rozhodně mi to všechno napište do e-mailu. Důležitý je jméno, věk a nějaké třeba zkušenosti nebo třeba neskušenosti. Všechno je jednou poprvý, že jo? Takže dámy a pánové, jelikož se chystáme točit nové série, tak potřebujeme na to více a více herců, více lidí, že jo, na natáčení. Možná jste zaznamenali taky trošku výpadek videí, že míň vycházely videa. Ano, dělal jsem maturitu a úspěšně jsem ji dokončil. Kurňa, krucifix, ti vole. Takže dámy a pánové, udělal jsem úspěšně maturitu, soustředil jsem se hlavně na školu, takže jsem nějak nehrotil YouTube, ale to se teďko změní, jelikož prázdniny, že jo, začínají, nové vymoženosti, nové možnosti natáčení a samozřejmě doufám, že i s novými hercemi, novými herci, jo, s novými diváky a taky nové série, dámy a pánové. Kdybych vám to měl tak trošku nastínit, já vám nechci nic spojit, nechci vám hned říkat, jo, co bude, nebude, jo, a tak dále. Ale vy jste si hrozně rádi říkali, ať se to jedná o horory, ať se to jedná o nějaké nové příběhy, jo, všechno jsme to tak nějak zakomponovali do jedné takové série, která vlastně, já vám to nechci prozrazovat, ok, nejprve budeme muset najít nějaké herce, trošičku to skloubit dohromady a nějakým způsobem to celý nějak zkombinovat, jo, spojit. Pokud se chceš stát hercem, opravdu mi napiš na tenhle e-mail, kde se potom společně skontaktujeme, sejdeme se třeba na TeamSpeaku, pokecáme, jo, zjistíme si něco, co a jak, jo, jak jste na tom, takže normálně se potom připojíme třeba na TeamSpeak nebo Discord, pokecáme a zjistíme si, co a jak, jo. Hlavně je mít čas, zavčasu prostě, my jsme aj psali, kdyby se točilo, jo, jak by to bylo. Máte teďko z možnosti, dámy a pánové, rozhodně toho využijte. Takže dámy a pánové, rozhodně tímhle videem otvírám opět nějakou tu aktivitu na tomto kanále, doufám, že si to užijete. Taky nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, jo, sledujte mě samozřejmě i na Instagramu, kde se snažím být nějakým způsobem aktivní, aspoň co se týče story time, jo, nějaký stories, tak když vás trošku jako zajímám, jo, když vás zajímá, co zrovna dělám přes ten den nebo to, tak rozhodně na tom Instagramu se to dozvíš. Taky se vám chci omluvit samozřejmě i za neaktivitu streamování. Bylo toho teďko strašně moc, hodně, jo, maturita. Měl jsem nějaké i osobnější problémy, které jsem nechtěl tahat tady na YouTube. Teď už si myslím, že už jsme na nějakým balancu, kdy už vlastně se zase chci vrátit vám a točit pro vás a tvořit samozřejmě zábavu. Tak, jak jste na to zvyklí. Dámy a pánové, piš a kiš, znovu na scéně. Ti vole, kurňa, no to bude. Já se na to těším, doufám, že se na to těšíte i vy. A rozjedeme to. Mějte se krásně, doufám, že jsem vás potěšil touhle informací ve středu. Kupujte merch, lajkujte, hoďte odběr. A já se s vámi loučím. Ahoj, čau, čau.